Paní učitelko, to nemůže být pravda, ne? Čtyrku ne. Naučila jsi se, Jirko, ne? Jo, čtyrka, ještě ne, kule. Tak prosím vás, kdo to jsme, že to byli, kdo jsi dva? Co jsi to vás znamená? Davide. Míšo. No Kubo. Výborně, Karolínko. Tak můžeš začít číst. Takže čteme. Takže Karolíno, prosím tě, můžeš mi říct, co děláš? Už to skoro mám. Počkejte chvíli. Máme rád, co? Tak Karolíno, že jako svou knížku. Lachna, nech ty mi odezdej, ten ti vrátí na konci školního roku. A tak můžu se dolakovat tu roku? Niky! V žádném případě, Niky telefon odezdal. Co zase? Já nemám žádnou stůl. Maďo, to snad nemyslíš vážně, ty nohy na stole. Já nemám žádnou stůl. To má hotový, dobře. No to je krásné. To se ti tak povedlo. Mám s tebe velikou radost. Děkuju. Takže to už to mám. No to si děláš srandu. No to nemyslíš vážně. Tohle to je kůň. To je nožec. To předělej. Znova. Vždyť je pěkný a má tady i sluníčko a to je duha. Neberem. Už je tady! Za 3, za 2 minuty jsme všichni.
Můžeme si to